Zdravím všechny urbexáky, dnes nás čeká asi nejbizarnější urbex. Společně totiž navštívíme statek Pohádka, kde žil a řádil český sériový vrah Ivan Roubal, který byl odsouzen celkem za 5 vražd. Ivan Roubal vystudoval zemědělskou školu a v roce 1970 získal maturitu. Pracoval u Československých drah jako pomocník strojvůdce, vlakový průvodčí, topič v kotelně, dřevorubec a zootechnik. V roce 1973 se oženil, roku 1974 se mu narodil syn, který ale v roce 2012 zahynul při dopravní nehodě. Orlickým vrahům mimochodem obstarával Louh. Co je zajímavé, tak koncem 80. let 20. století krátce působil v náboženské společnosti Svědků Jehovových. Nenáplňovala však jeho očekávání, takže ji ještě před revolucí opustil a začal se věnovat mystice a okultismu. Svá náboženská angažmá následně rozšířil o příklon ke katolické církvi. Později při vyšetřování svých zločinů se totiž dožadoval svědectví kardinála Miroslava Vlka a opata břevnovského kláštera Anastáze Opaska. A nyní se dostáváme k tomu podstatnému. V roce 1991 si Roubal pronajal u Čachrova usedlost s názvem Pohádka, kde se nyní nacházíme. Tam choval slepice a prasata. Seznámil se zde s Františkem Hepnerem, který si zde chtěl postavit vodní pilu. V prosinci 1991 však Hepner s jeho ruskou přítelkyní Natašou zmizeli. Roubal jejich zmizení odůvodnil jejich odjezdem do Německa. Na tom by nebylo nic podezřelého, kdyby nezačal používat jejich vozidlo a rozprodávat jejich nábytek. Navíc jednomu ze svých synů měl údajně říci, že oba lidi zabil a nechal sežrat prasaty. Syn to však u soudu později popřel. Z jejich vražd proto soud obžalovaného později zprostil viny s tím, že pokud nebudou nalezena těla pohřešovaných, nelze vyloučit, že tito lidé žijí. Dne 26. července 1992 zmizel taxikář Vladimír Strnad. Naposledy byl viděn s Roubalem, oba dojížděli z Prahy a každý řídil jedno auto. Těla se Roubal zbavil tak, že jej odvezl do zákup a hodil do septiku domu v Božíkově. Od něhož měl klíče, protože ho pomáhal stavět. Následující den Roubal začal obě auta užívat. Tělo oběti bylo nalezeno 25. května 1993 v tak pokročilém stádiu rozkladu, že nebylo možné zjistit příčinu úmrtí. Na to dne 10. prosince 1992 zmizel prodavač bižuterie Václav Horký. Po jeho zmizení začal Roubal používat Horkého vozidlo a pokusil se prodat i jeho dům. Dodnes nebyl Horký vypátrán. V roce 1995 prohlásil soud Horkého za mrtvého. Další řádění začalo 26. května 1993, kdy se Roubal seznámil přes inzerát s Josefem Suchánkem. Toho zabil a tělo vhodil do horusického rybníka u Veselí nad Lužnicí. Poté byl vykraden jeho byt. Tělo se našlo až teprve 3. října téhož roku při vypouštění rybníka. Dne 12. listopadu 1993 byl ve svém bytě ve Vratimovské ulici v pražských Letňanech nalezen mrtvý Václav Dlouhý, který se živil prodejem v pornofilmu. Byl svázán do kozelce a kolem krku měl utaženou smyčku. Byt byl opět vykraden. Roubal se později hájil tím, že Dlouhý se uškrtil sám, údajně při sadomasochistických praktikách. Dne 8. března 1994 provedl Roubal poslední vraždy. Večer přišel do kanceláře autopůjčovny ZAPAP, která se nacházela v suterénu domu pod Zvonařkou 4 Praha 2, kde spoutal majitele firmy Petra Kudrnu, Petera Magdolena a náhodného návštěvníka taxikáře Jiřího Semeráda. Všechny svázal do kozelce a nohy jim přivázal kolem krku. Kancelář poté vykradl a zmizel. Kudrna a Magdolen se vahou vlastních noh uškrtili. Semerádovi se však podařilo ze spoutání vyprostit a zavolal policii. 30. března byl Roubal zatčen. Počtem provedených vražd zaujal Roubal jedno z předních míst sériových vrahů v České republice. Psychiatři zjistili, že Roubalovo IQ má hodnotu 112.
Ivan Roubal, narozený 12. května 51, nakonec zemřel 29. června 2015 ve věznici v Karviné. O statku pohádka koluje spousta různých mýtů, nevím, jestli jsou všechny pravdivé, nebo jestli jsou všechny nepravdivé, to je v podstatě jedno. Patří mezi ně například to, že se zde extrémně rychle vybíjí baterie telefonu, toto potvrdit nemohu. Když jsme odcházeli s kolegou Viral Patrikem z auta, měl jsem baterii nabitou na 100%, když jsme ze statku pohádka odcházeli, měl jsem baterii na stavu 74%, což na dobu cesty a natáčení a pořizování spousty snímků mi připadá jako naprosto v pořádku. Statek celkově je ve velice špatném stavu, nicméně si myslím, že by se ještě zachránit dal. O místě dále kolují různé zvěsti, že zde návštěvníci slyší různé kroky nebo hlasy, šeptání a tak podobně. Já z toho opět nemůžu nic potvrdit, krom kecání Patrika a svých kroků jsem zde nic zvláštního nezaslechl. Dnes se nacházíme ve chlívě, kde měl Roubal údajně dát některé ze svých obětí sežrat prasatům. Statek se stával dle mých informací celkově ze tří budov, ty dvě vedlejší, jak vidíte, jsou už ve stavu sboru. Zůstala stát pouze vlastně samotná budova přímo té hlavní chalupy, ale ty ostatní příslušenství jsou už v podstatě srovnány se zemí. Děkuji vám za pozornost, pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like, odběr, budu rád a těším se na shledanou u příštího videa. Čau, Dave.